Tak, vážená paní předsedkyně, teda předsedající, pardon, dámy a pánové, kolegyně, kolegové, no, musím se přiznat, že ze mě vyprchala ta energie té původní interpelace, kterou jsem dal ústně někdy v dubnu, potom jsem poslal 26. dubna písemnou interpelaci na pana premiéra, dostal jsem odpověď 12. května, tady do systému se to zařadilo 6. června a vlastně teďka na program se to dostává jako historicky, jestli jsem to správně pochopil, první písemná interpelace v tomto volebním období, až teprve dneska 8. září. Nevím, jak je to tady s těmi lhůtami, ale je to docela dost dlouhá doba, když v dubnu pošlu písemnou interpelaci, že se dostanu na řadu v září, ta celá řada věcí se může mezi tím změnit a pak ta interpelace trošičku ztrácí smysl. V tomhle tom případě si myslím, že tomu tak není, i když některé věci se mezi tím vyřešily. Vážené kolegyně, vážení kolegové, prosím, abyste se ztišili, aby pan poslanec Nacher mohl svoji premiérovou interpelaci v tomto období v klidu přednést. Děkuji. Děkuji, paní místopředsedkyně. Ta interpelace byla směřována k tomu, že se přes všechny přísliby, které tady byly před volbami, že se bude bojovat proti omezování svobody slova, proti cenzuře. Já jsem tady při tom projevu k vyslovení nedůvěry vládě četl některé citace zde přítomného dneska už ministra Ivana Bartoše nebo z webu ODS TOP 09 a podobně o tom, že budou bojovat proti omezování svobody slova. No a já jsem interpeloval pana premiéra v tom, že v té době, bavíme se teďka o březnu, dubnu, aby mi bylo rozuměno, tak se kumulativně začaly nastupovat věci, které by se do této kategorie dali zařadit. Oni se všichni vždycky leknou toho slova cenzura, já bych řekl, že takový sofistikovaný způsob, jak omezovat svobodu slova pod různými záminkami. V aktuálním případě je to válečný konflikt na Ukrajině. A to, že bez soudu se u nás začaly vypínat servery, já je nehájím, rozhodně ne, ale že tam najednou byly zařazené i věci, i servery, které se třeba k tomuhle tématu vůbec nevyjadřovaly. Takže najednou bylo vidět, že se to použilo jako beranidlo i pro nevhodné servery, které se zahraniční politice a nějakým dezinformacím ve vztahu k Ukrajině vůbec nevěnovali, vůbec tam měli to téma, vůbec neměli pokryté. Já jsem mu položil několik otázek, které jsou podle mě zásadní. Jsou zásadní bez ohledu na to, jestli člověk stojí v té chvíli v opozici nebo v koalici. A já to samé jsem říkal i v momentě, kdy já jsem byl koaliční poslanec. A vzpomenete si, ty, co jste tady byli, že se mi nelíbilo, jakým způsobem třeba ministerstvo zdravotnictví komunikovalo tu jednu pravdu kolem covidu, koho považovalo nebo nepovažovalo za dezinformátory, zveřejnilo to na svém webu a já jsem se vůči tomu vymezil a byl jsem koaliční poslanec. Teď jsem opoziční, takže ten konzistentní postoj mi umožní v tomhle tom pokračovat a nemůžu od nikoho z vás slyšet nějakou výtku, že bych najednou začal být přísnější. A ty otázky jsou na místě a bohužel pan premiér mi v té své odpovědi neodpověděl dostatečně. Kdo bude určovat, co je a co není pravda? Za mě to je jenom soud. Opravdu chce vláda kompetenci tuto, kterou má řešit jedině nezávislý soud, nasměřovat pod organizace, které sami šíří polopravdy? Protože na tom webu Braňme Česko.cz se podílí některé organizace, které hlídají tu pravdu, ty faktčekové organizace, z nichž některé v nedávné době prohrály spor, protože sami někoho nepravdivě z něčeho nařkli. Já jsem tady o tom mluvil, nechci to natahovat, mohl bych tady o tom mluvit dlouho, ale
je to třeba server manipulátoři.cz. A teďka na nich se postaví, to, že tyto subjekty budou hlídat, jestli se někde říká pravda nebo ne. Jestli vláda vědoma možných rizik těchto zásahů do svobody slova? Ano, teď jsme v mimořádné situaci konfliktu na Ukrajině, ale předtím to byl ten covid a já jsem o tom mluvil. A teď otázka, co to bude příště. Nebojí se vláda, že z původní myšlenky boje proti dezinformacím, otázka je, kdo to určí, co je a co není dezinformace, jaká informace se bude zkoumat z tohle úhlu pohledu, že je nebo není dezinformací. I to je docela důležité, protože těch informací v tom veřejném prostoru je hodně. My žijeme v informační obezitě. Takže kdo určí, že tuhle tu ověřím a tuhle tu nechám dál plynout? Když jsou toho plný sociální sítě. Některé věci tam běží, jsou to prokazatelné polopravdy a přesto, protože jsou vhodné, protože jsou namířené proti těm v uvozovkách zlým, tak běží dál a nikdo je neverifikuje, když to takhle řeknu. O tom to je. Jestli se to nezmění, a podle mě už se to stalo, že to je boj proti nepohodlným názorům. Moje otázka byla i směrem k vizi. Co je cílem těchto všech opatření? Jsou časově limitovaná třeba na ten konflikt na Ukrajině a pak už to přestane, nebo je to navždycky? A potom poslední dotaz, chce vláda změnit současné zákony, které řeší svobodu slova a dávají mu určité limity a hranice. My už přece dneska to máme řešené v zákoně. Pan premiér mi odpověděl, jak jsem řekl, 12. května s tím, že za mě tam neodpověděl na tyhle ty základní otázky. On řekl, že prokazatelně vláda respektuje svobodu slova a nebrání přístupu informacím žádným médiím. To já jsem nespochybňoval. Já jsem nespochybňoval, že by vláda neposkytovala informace médiím nebo nepouštěla někoho na tiskové konference. O tom ta interpelace nebyla. Takže za mě potom naopak napsal, že neexistuje žádné mezinárodně uznávané kritérium, které by bránilo ve snaze čelit nepřátelské propagandě dezinformacím sloužícím výlučně v zájmu cizí moci. To tady také nikdo nehájí. Takže já vás poprosím, pan premiér je dneska oficiálně omluven, jestli jsem to správně slyšel a pochopil. Ano, máte pravdu. Takže já tudíž nemůžu dostat tu slovní odpověď a já teďka nevím přesně, jaká je v tomhle tom procedura, protože já s tou odpovědí pana premiéra, s tou písemnou nejsem spokojen, protože objektivně, tak se na to podívejte, to tisk 239, tak na ty otázky, které nejsou útočné, tak na ně za mě neodpověděl a vlastně se tam věnoval úplně něčemu jinému, na co já jsem se neptal a na co se neptají lidé. Takže tímhle s tím já bych tenhle ten svůj úvod ukončil a teďka nevím, jaký je přesně postup, že to je premiéra v tomhle volebním období písemných interpelací. Pane poslanče, zůstaňte ještě případně u pultíku, jsou dvě možnosti. Buď můžete dát návrh na usnesení, že nesouhlasíte s odpovědí pana premiéra, anebo můžete dát návrh na odročení do přítomnosti pana premiéra. Tak můžete si vybrat. Tak já děkuji. Děkuji i za ty možnosti. Já si myslím, že by bylo fér, aby se to odročilo, aby tady pan premiér byl, aby jsme si to mohli říct, aby to nebyl účet bez hostinského, takže jsem pro tu druhou variantu. Jenom podtrhuji to, co jsem řekl na začátku, že ta moje původní, dokonce ústní interpelace tady byla na přelomu března, dubna, tak jenom, aby to bylo v nějaké dohledné době. Takže já bych poprosil odročit do přítomnosti pana premiéra. To znamená, dáváte návrh na přerušení